byl velmistrem bojových umění. S více než 2 miliony následovníků. Byl světově proslulým mistrem kung fu. Byl to on, kdo zasvětil a trénoval Bruce Lee. Ping Chun, Ip Man. Urania vám přináší životní příběh velmistra bojových umění. Tati, ty jsi trénoval kung fu, že jo? Proč jsi přestal? Když trénuju, tak mám hlad. Takže musím trénovat míň, víš? Mistře, stále trénujete kung fu? Radši se budu vydělávat na živobytí. Otevřete bránu! Je mi úplně jedno, jaký je svět. Pokud zůstaneme spolu, všechno bude dobré. Neměl bys v téhle těžké době něco udělat? Díváš se, jak zabíjejí tvé krajany. Kde je tvá důstojnost? Když máte tolik kuráže, běžte je vypráskat! Jak se jmenuješ? Mé jméno je Číňa. Každý si musí vybrat svou vlastní cestu. Mistr, který proslavil čínské bojové umění. Učitel světoznámého Bruce Lee. Ip Man. Legendární životní příběh velmistra bojových umění na DVD Urania.